představte, pane, že mě tuhle zase chytil Hexenschuss. Berete na to brufen? Ne, to mě nepomůže. Já byl na masáži, bylo to dobrý, ale stálo mě to 1500 korun. Už to je nějak moc, ne? Ona je to nějaká nová masérna. Nedávno to u nás otevřeli. Eva se to jmenuje. Ona to vzala důkladně. Se vším všudy. Stejně mi to nepomohlo. To je strašné. Hlejte, co vám všechno tak masírovala, jestli se můžu... Právě chci svěřit, hlavně tadyhle, jo, jak mám pod břichem. No ne, to mi nemusíte ukazovat, já to mám taky. Takovej malej výstupek. Přitom to tam mám už léta a vůbec mi to nevadí. Ani mi to nepřekáží. Třeba jestli vám to nechtěla nějak odstranit, víte, aby se vám to nedostalo třeba do zipu? Ona říkala, že prej by mi pomohli nějaký svatojánský broučci. Víte, ne, co to kecám? Svatojánský, španělský mouchy nebo diagram. Diagram. Jaký diagram, prosím? To je viagram. Viagram, no. No. Viagram. A nebo ty španělský mouchy. A já mám sestro, a kde si je mám nachytat? Přeci já kvůli tomu nepojedu do Španělska. A ona pá v nějakým letadlovým centrumu. Cože? No říkala Eros. Tak to je jako Aero, jako letadlo, ne? To je nesmysl, já vám poradím. Kdyby vás to vzalo náhodou, tak si zajděte do toho reumatologického ústavu. Víte, tam jsou takový ty starý, dobrý, poctivý sestry a ta už ví, taková sestra, co s tím má udělat. To víte, že jo? No. Taková bába se k tomu umí postavit. To není jako ty mladý fuchtle, prosím. Ona tam stojí, sukínky nad kolena, ještě přitom kojí. Jak to, že kojí? No, teď ona se ani nestačila oblíct pod prsenku. Káča pitomá. Rádio tam bylo na plný pecky, v životě tam nepáchnu, v životě ne. A zvolo taky, kdo ví, kde vy jste byl, ty. Počkejte. Nesvítili tam takový červený světýlka? Svítili. Červený, no, tak... oranžový, no, tak... a na zelenou jsem šel. Samozřejmě nemyslel semafory, já myslel vevnitř, jestli nesvítili červený a oranžový. No vevnitř svítili jenom červený. Rada, až vás to příště vezme, upalujte domů, řekněte manželce, ať vás našlape a máte... No to bych mohl. Lidi od nás říkají, že prej ona šlape nejlíp z celý ulice. Takže je taková přičinlivá. No, to ona je. Ona má taky tyhle masáže. Jo. To provozuje, no jo, ona je mnoho mladší, ona je přičinlivá. Ta toho má, prosím vás, ta má práce. Ježíš, ta je přepracovaná. No. Nejvíce zabývá těma dle T-I-R. T-I-R. Tyráci. Ty jí dáš zabrat nejvíc, no. Přepracová, nervy má v nepořádku, no. Teď se chvilkou volala, že prej už sobě měla
Dneska 10 Turků. Víte, co to je na ten žaludek, ten logr? A dva bavoráky na spláchnutí. To si musela dát a celý den neměla v ústech snad jednoho Taliána. Já vám to věřím, já mám taky své starosti s těmi masážemi. Teďko právě jdu na masáže za nějakou paní, jak se jmenuje, Kadeřábková, jo, Vlasta Kadeřábková. A ta prej masíruje báječně a já no, taky... Kadeřábková, člověče, no, to by... No to je asi moje žena. Já vím, že to je. Já to vím podle toho, že sám se jmenuju Kadeřábek. Člověče, ale to je trochu moc, ne? Tady už jde o zdraví. Ne, já jsem zdravý jako řípa. Ale prosto, mě o vaše zdraví nejde. Mě jde o její zdraví. A notabene, když jste tak zdravý, tak co tam lezete? Pak se nedostane na ty, co to doopravdy potřebujou. Potřebujete to tak nutně? No potřebuju, já se v noci potím a je mi zlé, už je to prostě... Helejte, víte co, tak tam ještě jděte. Řekněte jí, že vás posílám já, jo? Na to ona hodně dá. No, to mě. Ať už nikoho jinýho nebere, že jí vzkazuju, jinak že zůstane v posteli. Dobře, děkuji, pane Kadeřábek, děkuji pěkně. Nashledanou. Je to možný tohle, takovej mladý člověk, jo, a už má problémy. To já v jeho letech jsem si vždycky pomohl sám.